čeká, kamaráde? No, v mém věku určitě. Ale má příjemnější hlas než ta včera, ne? Ty nejsou moje. Doktore, kde ty ženský pořád budeš? Já jsem rozený klikař. Jednou ho z toho klepne. Ty jsi mě promáčkla téčko. To mám nějaký šikovný klempíř, vyklepne za míň. To vypadá, že vyklepnu já tebe a zadarmo. Už je to dost. A já vám k tomu přidám sklenici výborný domácí marmelády. Vy nejste normální, co? Slíbil jsi mi podpis. Kam to chceš? Teď uděláme krokodýla. Je tady doktor krokodýl. Něco tam nahoře, nebo na vás vlítnu! Došlo k závažnému poškození srdce. Budete potřebovat nové. Transplantaci provedu já. Ano, paní doktorko. Už se těším, až si do tebe řísnu. Co to bylo za chlapa? Proč chlap? Jako, že mám ženský srdce, jo. Ty máš hlavně nový život. Byl jsi na vrcholu a teď si spadnul až na úplný dno. Jsi úplně švorc? A to je z psychologického hlediska. Fascinující životní zvrat. Co když nás vidne? Dneska tu přespíte, ale zítra půjdete, jo? Ale já nic nemluvím. V tom případě to zkuste na úřadu práce. Nejvyšší dosažený titul mistr světa. Ty mě nejistíš! Máš skvělou dceru. Ale ty se od ní budeš držet pořádně daleko. Jinak tě vykastruju. Bez narkózy! To je moje ošetřující lékařka. Holčičko, co se stalo? Řekni mi, že jsem na něj moc mladá. Začaly mě zajímat dřív narozený ženský. Jde o to, abys taky ty zajímal je. Mami, co je mezi váma? Nic. Co vy se pořád tak usmíváte? Včera jsem se poprvé líbal s ženskou. Poprvé? Vážně? S ženskou nad 30. Já normálně cítím, jak ztrácím svý chlapství. Jak ztrácím svý mužo. Mužo? Prostě jo, ty seš pořád kamec. Au.